OK lidi, tady Gofi a zdravím teď do prvního videa z hry, jsem Fidget, tady to jsem brácha Mlíko. A brácha se chtěl přejmenovat tak. A musíme jednou teďka vzkázali. No, to je jedno. A nic se tam nestalo, ale teďka jsem mi to nakladla. To nevím, čím to je. Tady už mi chybí jenom 2 střepy, což myslím, že je dobré. A jinak, co se stalo od minulého videa? Nějak mi přestala fungovat Camtasie, takže jsem se musel vrátit k tomuhle hnusnému programu. A tak, takže bohužel. Zase na tady a ty postavitý. Třetí tohle videa. A tady dáme nějaký... po druhý. No tam to se pokazalo mě téma. A ty lidi tady napil? No, já taky. A mezi tím jsem zkusila odstrašit to téma. Ale tady ta mapka je lepší, děkuji. Lepší mapka je nejlepší. Tak to jsem vůbec nevěděl, že to padne. A tato mapka je mnohem lepší. Tady tam mi padla taky z podzemka. O 3, ne? O 6. O 6 statu? No, o 6 to je lepší. A konečně nějaký pořádný Ale o 8 to je nejlepší. A když se podíváme tady, tak to je ještě docela dobrý. Ale podívejte se na chodníka, on sice má 3 piky. Ale tady to jsou jediné 3 piky, které upadly potom ještě rukovky. A ten má úplně blbý věci. Koukejte, je to tady a ty to, se i o tady to už je jeden docela věcí blbý. level navíc. O 2? Jo. A jo. A přesuneme se teda na S17. Jo, kde jsem vlastně zkusil podzemí. Nevadí, tak tady si jenom klikneme quest. A dáme si nový, nebo tady už mám... Jo! Já jsem točil video a právě jsem ho měl už natočený, chtěl jsem ho hodit na YouTube a nejenom Camtasia a boom, a je po Camtasii, takže jsem to nenatočil. No jakože přestal fungovat. A tady to mi padlo v tom skurtě jadu kremlina a tak, takže přesuneme... Ne, no ticho, nebylo dneska. Jo, tady jsem se odhlásil, předtím jsem se ještě přihlášel, takže proto to bylo jedno, to je, proč tak, nevím, jestli mě plýtvá s těma hubičkama asi na podzemí. Víkendu budou chodit, tak bychom si je mohli šetřit ten víkend, ale našli si postavit. Počkat. Já jsem si napsal sám sebe. Ježiši, co? Já nelžu. Pojď sticha. To je jedno A. Tady se podívá. Bude do podzemka? Jo, to je Nebo do věze? Podzemka. A počkat. Podzemko do věze, jo? To je to zbraně lepší. Udalejte podzemko do věze. Jo, já nevím, kde. Do vody, praj. No, když to jsou koudy. Tady dáme třeba jednou opičku jenom. Fakt, a tady to jsou i kámošovi postavit, tady to. Ale já teďka celý týden se nebudu starat, protože zítra knedlík jde na školu v přírodě. Na školu? Jo. Ty jo dřív? No. Takže já se mu nebudu starat, to ale postavit. Ale tam ne, oni ho mají zakázaný. Aha. A ty se ho nedali? Ne. No to jedno, takže to nepadlo, ani nevím, proč jsem to zkoušel. A... Jo, počkat, proč tady jsem přihlášený na Marci?
Co tady? Knedlík. Jo, aha. Jo, počkat, já jsem ňouma. Ne, si mi to. Stejně neví, jaký máš voda. No ale mě ho neříkej. Kdyby to vyjedli, to No buď sticha. Ale ještě 90. To je pojď základ. Počkat. rozpláhne. Teď. Tak. A pan nejde a Nevím, co tady krkáš ty. Dobrý jsem to, co jste to budeš dát. A ticho. Takže máme proti cechu houbaři, který jsme nebyli určitě. On se nepřihlásil. A to jsme nebyli, ne. Ale Brumbálová armáda je dobrá. No, tady dáme... bude zpracovat? Jak to? Tak to. A nemám tolik. Nemel? O, tady to je úplně super kvás. Ty mele. Tady pan Koláček, podíváme se, máme už úplně vylevelovanou věž, ještě tak 2 levely a budeme to už prosekat. Tady zkusíme voussatou dámu. Dáme do ní houbišku. Myslíš, že to je holka? Jo, je to holka. Nevím, kde je to video. Je už dlouhý, už skoro 8 minut. 7 minut 4. Já si to teď nevydají, víš? My jsme si mohli naklikat staty. To je jedno. A my se přesuneme na S22. Nazveme se knedlík teďka šel. Ještě. No tak to nevadí. Pirát krovavý nosím. Nevynadám. Více loupežníků, ten by jakože mohl povolit, co? Postavu. Máš ještě taky? Pirát krovavý. To byla 70, že jo? Ne, 90, 96. A tady to 88. Tenhle padáky, jo. A knedlíka na S18. To jsi dostal? Ne, nedostal. Můžeš dát? Ne, protože nám ji někdo ukradl a on mi to dá. Jako jsme si vyžádali to. Prosím, zpátek. A to je potom jí. Pan knedlík dá. Jak knedlíka dám do popisku videu, dá točí ještě se svojí sestřenicí Brianou občas a tak, takže toto by bylo pro naše první video na tomto kanále ze hry jsem Fidget. Všechno a já se s váma loučím a čabas! Zabas!